so I don't. You're scared. Good to know. Your emperor shall return. The boss is angry. Hezký večer, dámy a pánové, zdravíme vás u druhého hracího dne předkola letních European Masters a bohužel se nám dneska sešlo opravdu snad nejvíc nepříjemných a neočekávaných okolností, takže dneska ty zápasy budou z největší pravděpodobností bez komentáře. Jsme tady alespoň ve dvou v produkčním týmu, takže se vám pokusíme přinést všechny zápasy v co nejlepší kvalitě. No a budeme fandit opět Sinners a Esuba, takže se vám chci tímto omluvit, že bohužel se nedokázalo zajistit komentování, ale myslím si, že i tak máme na co se dívat a hlavně musíme fandit. Hráči týmu Sinners by potřebovali jako sůl alespoň 2-1, stejně tak tomu Esuba. Oba dva týmy včera ukázali, že na to mají. Tady už vidíte draft, kde Intrepid Fox proti Sinners budou za malý okamžik bojovat, no a já tajně doufám, že tady tahle kompozice, kterou tam hráči pod taktovkou trenéra Voryho chystají, že vyjde. Včera byly snad jeden, dva autoataky od toho, aby porazili v opravdu přes 40-minutové bitvě řecký tým, ale bohužel ten nedokázal vysekat i díky skvělému výkonu od Baka a právě Gagaje, který opět bere Ešku. Takže tady tohle bude jeden z těch prvních klíčových duelů. Sinners potřebují vyhrát a já doufám, že si to společně užijeme. Takže díky moc za pochopení a podporu. Uvidíme se v chatu a pojďme fandit českým zástupcům Sinners a Esuba.
seconds until minions spawn. Minions have spawned.
Destroyed.